Do 15. listopadu budou prostory regionálního muzea na tvrzi Vežďáře patřit vínu. Netradiční výstava přináší ucelený pohled na vinařství v okolí partnerského města Žďáru, francouzského Kerán. S nápadem uspořádat výstavu o víně, navíc o francouzském, přišel sám vedoucí muzea Zdeněk Málek. Ten do Keranu přijel poprvé v roce 2001 jako fotograf. Tam jsem se s tím vínem nějak tak potkal, hodně mě to oslovilo dokonce až tak jakože tak silně, že jsem se tím začal zabývat. Podobné téma je v regionálním muzeu raritou, i když zapadá do konceptu, aby každá výstava přinesla něco nového, jiného, zvláštního. Aby ti diváci, návštěvníci prostě aby viděli něco, co je pro ně nový. A tohle určitě pro ně nový bude, takže já se docela těším a jsem i zvědav, jako, jak to bude úspěšný návštěvnický. Pro mě je to novinka, protože já jsem pivař, já radši pivo, ale ráda se o víně něco dozvím a co já vím, třeba mě začne chutnat. Výstava zahrnuje spoustu textů a informací nejenom o Keránu a jeho okolí, taky spoustu fotek, vinět či lahví vína. Jsou tu informace ohledně klimatologie, jsou tu informace ohledně technologie. Pak jsou tu věci jaksi správní, to znamená, že třeba ty oblasti jsou nějak kvalifikovány z hlediska vinařského zákona, jejich francouzského. Při pondělní vernisáži se francouzské víno ochutnávalo. I když v průběhu následujícího měsíce to nebude běžné, i tak si budou moci návštěvníci víno z okolí Keranu vychutnat plnými doušky. Poznají nejčastější odrůdy vín, seznámí se s prací francouzských vinařů, kteří si lásku k vínu předávají z generace na generaci. Těch vinařů je tam asi 25, různě úspěšných, ale většina z nich jsou velmi šikovní lidi. A tady jsou takový ty úplný špičky. Autoři se snaží o to, aby i nevinař pochopil některé vinařské zákonitosti a odhalil logiku názvu Lidé a víno. Když postavíte lahve vína a nemáte k ní člověka, tak tam bude stát, až umře. Když budete mít člověka bez vína, je to stejně smutný příběh, takže právě proto se to jmenuje Lidé a víno. Z různě tvarovaných lahví od vína Zdeněk Málek vytvořil nasvícené vitráže. Raritou je i z Francie dovezená dárková 6-litrová lahev. No to je docela těžké, to má asi 14 kg ta lahvička. My tomu říkáme salát nebo salátku. Výstavu doplňuje prezentace, kterou natočil místní vinař a žánrové fotky z této části Francie. Nepřehlédnutelné jsou staré vinné kořeny, na kterých visí degustační skleničky se zajímavostmi ze světa vína. Z nich se zájemci mimo jiné dozví, kolik peněz by potřebovali na zakoupení 1 hektaru vinice v Kerán, v Gigondas nebo v nejdražší oblasti Châteauneuf-du-Pape.